Obřadní síň na zámku ve Velkých Losinách má za sebou další významnou událost. 1. října 2011 zde bylo přivítáno 11 nových občánků do obce Rapotín. Celou slavnostní chvíli uvedla předsedkyně kulturní komise paní Ludmila Černohousová, která v zápětí předala slovo starostovi obce Rapotín panu Ondřeji Kopovi. Scházíme se dnes v této obřadní síni Losinského zámku, abychom zde společně přivítali nové občánky naší obce, kteří se vám narodili z vaší lásky a k vaší potěše. Zatím jsou vaše děti nemluvňaty a ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vidět a umět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. Svým vystoupením zpříjemnili sváteční okamžik děvčata ze skupiny Smíšci ze základní školy v Petrově nad Desnou. Následoval slavnostní akt, kdy starosta spolu s členkami kulturní komise předali kytičku spolu s knížkou a finančním darem všem zúčastněným rodičům. Dne 1. října 2011 byli do obce Rapotín oficiálně přivítáni. Smetana Martin, Gajdošová Johana, Machálek Petr, Bartošovská Barbora, Kedroutková Veronika, Dietrichová Vendula, Brunecová Michaela, Mátl Adam, Krtička Mikuláš, Schindlerová Denisa, Dvořáková Michaela, závěrem všem rodičům gratulujeme a přejeme hodně štěstí, zdraví a hodně trpělivosti při výchově svých ratolestí.